Já bez jakýkoliv zkušenosti s řízením lidí jsem najednou těch 150 lidí musela každý den přinutit k tomu, aby udělali noviny přesně takový, jaký je chci já a ne oni. Takže to byla dlouhá a dlouho bolestná zkušenost. Nakonec jsem v té pozici byla asi 4,5 roku nebo 5. A když jsem z Hospodářských novin odešla, tak jsem vlastně zjistila, že už nechci pracovat v novinách. Že po 18 letech pracování v novinách, nebo já nevím, kolik to bylo let, vlastně jsem zjistila, že to je akvárium, který sice vypadá, že máte informace úplně o všem, akorát, že vy je máte pořád nějak zkreslený tím, že se vlastně informacema živíte. Takže vidíte ten svět jenom jedním pohledem a já jsem se vlastně rozhodla se trochu challengeovat. Většina novinářů odchází z novin do PR. Což mě přijde jako úplně největší nesmysl, protože jako novinář hledáte slabý místa a říkáte pravdu. A v PR přesně ty slabý místa zakrýváte a často pravdu neříkáte. Takže podle mě dobrý novinář je automaticky špatný PRista, takže já jsem nechtěla pracovat v PR. A vlastně jsem si řekla, že když jsem řídila ty biznisové noviny, že by byla docela challenge jít do biznisu a podívat se na to, jestli bych takový biznis dokázala řídit, protože vy jste v novinách, tak z novin se všechno vidí hrozně pěkně, tam dokážete říct, prostě tamhle ty firmy se nedaří, expanze v Číně, dělá to blbě, tamhle ta firma nedokáže růst dostatečně rychle, ono z těch novin je to takový jakoby jednoduchý, ale zkuste pak jít a zkuste mít svůj vlastní produkt a zkuste ho prodat prvnímu zákazníkovi, to je úplně jiná zkušenost. A tak jsem si vlastně řekla, že je na čase, abych vyzkoušela, jestli umím pracovat v biznise a jestli umím založit biznis. A tehdy se to potkalo s věcí, že jsem se taky rozhodla, že si poprvé v životě koupím auto, protože do té doby jsem ho nepotřebovala, protože jsem byla vlastně 18 hodin denně v práci, na to nepotřebujete auto. A tak jsem si šla na to auto půjčit do České spořitelny, protože jsem chtěla velký a drahý auto, tak jsem chtěla aspoň kluku si půjčit. A vlastně jsem zažila poprvé v životě, jaký to je půjčovat si peníze. Já jsem to vlastně do té doby vůbec nezažila. Já jsem tak nějak měla účet, z toho účtu většinu věcí s peněz jsem utratila, protože jako novinář žijete dost pustlým životem, takže to tak jakoby protočíte. A teď jsem přišla do té banky a začala jsem se s nima bavit o tom, že bych chtěla půjčit na auto. A oni mi dali úrok, který já jsem vůbec nechápala. Ten jsem vůbec neměl nic společného s úrokama, který jsem znala z reklam. A já jsem říkala, proč? A ta paní, ta moje osobní bankéřka, jak mi od ní pořád chodí ty dopisy, že to je moje osobní bankéřka, říká, no a já nevím, to já neurčuju. Já jsem říkala, aha, tak já myslela, že vy jste moje osobní bankéřka, jsem byla naivní, že vy mě znáte. A říká, ne, to mi tady vyhodí taková mašinka a ta mi tady vyhodila tenhle úrok. A já, protože jsem novinářka z podstaty, a když novinář něčemu nerozumí, tak jde a začne potom jakoby pátrat a zkoumat, tak jsem vlastně začala zkoumat, jak to je. A vlastně jsem zjistila, že ten úrok, který jsem dostala, nějakým způsobem odráží pohled té banky na mě a jak mě ta banka vidí. A ta banka vlastně neviděla jakoby úspěšnou novinářku, která má za sebou spoustu zajímavých zkušeností, která dostala minimálně pár lidí do vězení a zaslouženě. Ale ta banka se na mě podívala a řekla si, aha, no tak to je ženská, co je teprve 3 měsíce má živnostenský list, takže žádný daňový přiznání. To, že jsem 16 let pracovala v novinách, nezájem. Říká, aha, tak ta ženská, ona navíc ještě nemá vlastní byt na hypotéku. Hypotéka je dobrá, protože ta vás drží u toho, abyste se chovali slušně a poslušně chodit do práce. Ona bydlí v nájmu, tu banku nezajímá, že prostě bydlím v nájmu, protože chci bydlet pod Pražským hradem a tam si nikdy byt nekoupím. Aha, ta ženská, ona není vdaná, ona je svobodná. To je taky vlastně rizikový faktor v mém věku. A nikde ty bance nevysvětlíte, že prostě nejsem ženatá nebo vdaná, protože na to nemám čas. A najednou vlastně ta banka mi vystavila mimo životu docela jako kritický, jako pro tu banku jsem vlastně byla propadák, riziková osoba. A já vlastně najednou jsem to cítila jako takovou hroznou křivdu, jako já jsem říkala, a zranilo to moje ego a pícho, já jsem říkala, ať si mě vygooglujou. A tak jsem si říkala, ale vždycky jsem se naučila v novinách, že když vy máte nějaký problém, tak je velmi pravděpodobný, že stačí jenom trochu jakoby rejpnout a vyskočí další lidi, kteří mají nějaký podobný problém nebo kteří zažili podobnou situaci, že těch lidí, kteří zažili v té bance něco jako já, vlastně relativně ponižující,
ponižující pocit. Musí být daleko víc, že to pravděpodobně je každý, kdo se rozhodl, že prostě po pár letech zaměstnání odejde a začne podnikat. Nebo je to každý, kdo pracoval a pak si vzal rok sabatikl. Nebo je to každý, kdo nějak nespadá do těch jakoby škatulek toho konvenčního života. To znamená, každá svobodná ženská, která shodou okolností bydlí v nájmu a začala podnikat, tak je pravděpodobně pro banku nějaká riziková, bez ohledu na to, že má v té bance účet od 18 let a chodí na něj výplata každý měsíc. A tak vlastně začala myšlenka za zonky, protože já jsem v té době začala pracovat ve firmě Creative Dog, která se zabývá tím, že inovuje trhy, na kterých je něco zkaženého nebo smradlavého nebo něco nefunkčního. A tak jsme s kolegama začali přemýšlet, jak vlastně tuhle naši zkušenost, tak moji zkušenost a zároveň nějakou jejich zkušenost z finančních věcí spojit dohromady. A tak vzniklo Zonky. Zonky je peer-to-peer lending, což je firma, kde na jedné straně jsou lidi, kteří peníze potřebují, jako já, a na druhé straně jsou lidi, kteří peníze mají. A mezi nimi je Zonky, což je vlastně jakoby malá banka, něco jako Uber mezi bankama, která vlastně poskytuje podobný servis, co se týče credit scoringu, jako by dělala banka, akorát to dělá za úplně jiný náklady a díky tomu ty úroky můžeme držet níž, než drží banky a zároveň velká část těch úroků, který vybereme od lidí, kteří si půjčují, tak jdou investorům, což jsou v tom případě soukromí lidi a ne banka. V době, kdy jsme začínali, tak ta situace v Česku byla taková, že průměrný bankovní úrok byl někde kolem 14,5%. V té době patřil k nejvyšším úrokům v Evropě, dneska je kolem 10,5%, pořád patří k největším úrokům v Evropě. Bylo to tím, že ty banky vlastně žádná konkurence nikdy nenutila ty úroky trochu snížit. A bez ohledu na to, co udávali v reklamách, kde udávají dneska nějaký úrok kolem 5%, tak těch 5% dostane zhruba 1% zákazníků. Ale průměr spotřebitelského úvěru je dneska 10,5%, průměr kreditní karty bankovní je dneska kolem 24% úrok. A to je vlastně nějaká jakoby příležitost, kterou my se v Zonky snažíme využít. A já vás projdu, jestli vás to zajímá, tak vás provedu rychle nějakou prezentací o tom, co jsme vlastně postavili, jak jsme to postavili, proč jsme to tak postavili a co je na tom zajímavého. Dneska je na tom celým zajímavý i to, že to má další rozměr, protože hlavním investorem do Zonky je dneska PPF, což je zároveň největší půjčková firma nejenom v Česku, ale podle toho, co jsem nedávno četla, tak dneska i na světě, co se týče nebankovních institucí. Takže dneska máme za sebou velkého investora, který je korporátní investor, my jsme startup, takže je v tom ještě nějaký zajímavý, relativně minimálně energetický půjčí. Tady je vysvětlené to, jak fungujeme. Prostě máme nižší náklady než banka, dokážeme jejich práci dělat s daleko menším týmem, daleko víc pomocí technologií. To znamená, vystačíme si s daleko menší marží, než má banka a můžou lidi u nás vydělávat víc. U nás průměrný úrok dneska na Zonky je 8,5%, za který půjčujeme, a průměrný výnos investora je 6%. To znamená, dokážete si z toho spočítat relativně jednoduše, jaká je marže Zonky, která je někdy kolem 2,5-3%. Mám asi... Dneska jsme na tom tak, že máme propůjčováno první půl miliardu. Rozdělili jsme to na začátku března minulého na ostro, máme první půl miliardu, máme asi 9 tisíc, dneska už je to víc, 10 tisíc investorů, který přes Zonky investují, poskytli jsme asi 4 tisíce půjček. Těch půjček se zdá být relativně málo, my se zaměřujeme na půjčky, které jsou vyšší, to znamená průměrná půjčka na Zonky je 140 tisíc korun. Takže si lidi u nás půjčují zejména na domácnost, na auta. My moc nepodporujeme takové ty malé půjčky a půjčky do výplaty a půjčky, které lidi vlastně zatěžují dlouhodobě daleko víc než jako dobrá dlouhodobá půjčka. A zároveň těch 4 000 lidí je lidi, kteří prošli u nás nějakým credit scoringem. To znamená, ani na Zonky nemůžeme říct, že půjčíme každému. Akorát, že lidi nesoudíme podle toho, jestli jsou svobodní a bydlí v nájmu, ale spíš se díváme na to, jestli mají finanční situaci takovou, aby je další půjčka jim pomohla, aby je nezatížila. A dneska to, co vidíme, je obecně, že Češi se začínají být strašně zadlužený. Ono to často nevystupuje z těch oficiálních statistik, protože v oficiálních statistikách ČNB vidíte jenom úvěry u bankovních institucí, ale v Česku je jednak velký nebankovní trh. A kolik mají vlastně lidi úvěru u těch nebankovních institucí, už skoro nikdo neví.
A co je ještě horší, je, že v Česku relativně jakoby řádí mikropůjčková móda. Mikropůjčky jsou takové ty malé půjčky, co si lidi půjčují 1000, 3000, 4000, které vypadají hrozně nevinně, ale často mají represe někde kolem 3000%. A člověka s průměrným příjmem dokážou hrozně rychle dostat do dluhové pasti. A dneska mikropůjčky nejsou nějak, dneska začínají být trochu regulovaný, ale není o nich nikde žádný přehled, oni to nemusí nikam hlásit, takže vlastně dneska nikdo neví, kolik Čechů má napůjčováno v těch mikropůjčkách. Z toho, co my vidíme na zonky, tak je to jakoby velký, nečekaně velký procento lidí. A jsou to často lidi, kteří už jsou tak zadlužený, že jim vlastně další půjčka nepomůže. A my, když jsme postavili zonky, tak jsme na to nekoukali jenom tak, přijdeme na trh, postavíme něco, kde, co se odlišuje tím, že si lidi půjčují lidem. Ale vlastně jsme šli úplně do detailu toho produktu a redesignovali jsme spoustu drobných prvků, který dneska půjčku dělají půjčkou. Já to uvedu na úplně konkrétním příkladu. My třeba máme na zonky zakázaný slova. Na zonky se člověku, který si půjčuje, neříká dlužník. Což je typicky, jak banka označuje člověka, který si půjčuje, protože a priori předpokládá, že jim něco dluží. A zároveň to označuje ten vztah té banky, která je tady nahoře a tady někde dole je ten dlužník. Stejně jako v bance, když si jdete říct o půjčku, tak si o půjčku žádáte. Mně to vlastně přijde nesmyslný, protože vy jste zákazník, který si kupuje nějakou službu. Takže to slovo žádat tam pro mě není relevantní. Takže třeba na zonky je zakázané slovo žádat, máme zakázané slovo dlužník, máme zakázané slovo schvalovat. Že to všechno ukazuje nějaký jakoby nevyrovnaný vztah mezi bankou a člověkem, který si chce půjčit. A my vlastně zonky pozicionujeme jako, že to je služba, kde vy si říkáte o službu a vy jste ten, kdo je ze zonky úplně rovnocenný. A spoustu takovýchhle malých věcí jsme v tom produktu změnili, aby se člověk vlastně cítil úplně jinak než do banky. Takže my jsme jako první přinesli online proces, kdy si vlastně můžete půjčit online. Můžete splácet kdykoliv a kolik chcete, máme jenom nějakou minimální splátku, je nám jedno, jestli posíláte víc, jestli platíte každý týden, jestli platíte každý měsíc. Není to vůbec nějak spoplatněný. Když si říkáte o půjčku na zonky, tak kromě všech těch, na základě mojí zkušenosti, tak kromě všech těch povinných sociodemografických údajů, které potřebujeme k tomu, aby jsme udělali nějaký statistický model, tak se vás na konci zeptáme, v čem jste dobrý. Abyste mohli to svoje přesvědčení o svém životě a o svým životních úspěších nám dát. A my jsme vám mohli ten úrok taky vymyslet a vypočítat na základě toho, co jste v životě dosáhli, ne jenom na základě toho, že jste žena a bydlíte na Praze 7. Takže my jsme vlastně šli, a já jsem to teď tady řekla, ale my jsme vlastně šli celou tou zákaznickou cestou a v každém tom okamžiku jsme se snažili najít něco, co změníme, protože když chcete věci inovovat, tak si často lidi myslí, že přijdete a vymyslíte nějaký marketingový trik nebo vymyslíte jednu věc, kterou produkt inovujete. Ale taková věc vám dlouho nevydrží, ono se vám to rozpadne pod rukama, takže naše zkušenost i z jiných projektů, které v Creative Doku děláme, je, že pak musíte jít úplně do detailu toho, čemu se říká tak ošklivě zákaznická cesta. Ale vy si vlastně musíte projít jakoby život a myšlení toho zákazníka. A musíte si to projít nejenom racionálně, protože lidi nejsou racionální bytosti, oni se často rozhodují emocionálně, takže si musíte i dobře zmapovat, jaký emoce lidi vlastně během toho prožívají. A půjčka nezačíná půjčkou, nikdo nechce půjčku. Banky si často myslí, že půjčka je produkt, říkají tomu vánoční půjčka, blesková půjčka. Berou to jako produkt, ale půjčka je pro mě služba, protože vy půjčku nechcete. Vy chcete tu věc, kterou si chcete koupit, nebo chcete vyřešit ten problém, co máte, a půjčka je nějaký nástroj k tomu. A když jsme zkoumali vlastně to, jaký emoce mají lidi k půjčkám, tak jsme vlastně zjistili, že půjčka je něco, za co se lidi stydí. Je to něco, o čem nemluvíte, většina lidí má pocit, že nějak v životě selhala, protože si musí půjčit. A my jsme vlastně v rámci zonky a toho, jak je zonky velmi designovaný, tak jsme se snažili udělat půjčku, na kterou můžete být pyšný. To znamená, na začátku jako zadání pro můj tým bylo, hele, vymyslete něco, že lidi budou tak pyšní, že se budou chlubit tím na Facebooku, že dostali půjčku. Dneska na zonky se to děje, včera nám zrovna přišlo YouTube video, co natočila nějaká holka, který jsme půjčili na rozjezd firmy, a ona natočila YouTube video, kde chce poděkovat všem investorům a kde se prostě přiznává k tomu a chlubí se vlastně tím, že dostala půjčku. A to je pro mě inovace. Je to drobnost, ale vlastně
je to úplně podstatný detail z té služby. A když chcete něco změnit a inovovat, tak hod musíte jít do těchto detailů, protože jedině tam já pak věřím, že ty věci se spojí a že to funguje, že to není jenom marketingový trik, který vám po půl roce dojde. Zároveň to, co jsme se snažili vybudovat dopředu, bylo to, my jsme se to snažili vybudovat jako ne jako firmu, ale jako komunitu. Takže Zonky je hrozně transparentní v komunikaci se zákazníkama. Máme velkou komunitu investorů, kteří mě někdy pěkně štvou, protože mají pocit, že se můžou ptát úplně na všechno. A je pravda, že jsem to na začátku řekla. A takže to dělají. Dneska máme jeden z vlastně nejaktivnějších Facebooků ze všech finančních institucí v Česku. Máme taky největší NPS, nevím, jestli víte, co to je, Net Promoter Score, což je nějaký score, který ukazuje zákaznickou spokojenost, který běžně banky v Česku mají kolem 10, a Airbank ho má 60, my ho máme 82, to znamená, říká se, že od 70 bodů bejš můžete být love brand, takže Zonky dneska ve svých začínající fázi je něco jako love brand, ale je to prostě na začátku, vám všichni lidi všechno odpustí. A my se vlastně snažíme celou tu firmu stavět hrozně prozákaznicky, hrozně transparentně, hrozně otevřeně, hrozně, že zákazníci můžou do věcí mluvit. Zonky je postavený na technologii, které jsou od začátku postavený z Open API, takže kolem Zonky už vzniklo asi 10 externích aplikací, které vyvinuli různí programátoři, kteří pomáhají lidem investovat nebo jim pomáhají dělat statistiky z investování na Zonky. My to vlastně podporujeme, všechny release systému dáváme lidem dopředu vědět, aby věděli, že se v systému něco mění, aby na to mohli v těch svých aplikacích reagovat. Takže se snažíme tu firmu stavět od začátku úplně jinak, než jak stavíte banku. Prostě velký zdi, nebes, jako velká budova, kde na vás má padnout jako v kostele hrůza. A snažíme se to stavět úplně obráceně, najímat úplně jiný lidi. Sedíme v kanceláři, která spíš připomíná bangladeskou textilní továrnu, protože je nás tam na metr čtverečník asi 8. Takže úplně to stavíme vlastně úplně proti všemu, co v bankách funguje a co vytváří v lidech ten pocit toho, že jsou jakoby vlastně podřízený. Dál. To jsem říkala. Co se týče skórovacího modelu, říkala jsem vám to. To je základ a omega všech bank i na Zonky. Risk je vlastně velká oblast, kterou se zabýváme. Máme stejně jako banky scoringové modely, akorát se v nich snažíme trochu víc používat zdravý rozum. Příklad třeba jeden za všechny je, když si chcete půjčit bance, tak to, že jste ještě nikdy předtím neměl žádnou půjčku, vás vlastně nějakým způsobem trestá. Za to dostáváte okamžitě minusový body, protože ta banka neví, jestli jste vlastně půjčky schopen splácet. To znamená, jako mladý člověk, když přijdete do banky, tak jste potrestaný za to, že jste si ještě nikdy nepůjčoval. Byste si vlastně teoreticky půjčit nikdy nemohl. Když přijdete jako starší člověk do banky, tak místo, aby vás banka ocenila za to, že jste doteďka dokázal žít bez dluhu, tak vás zase vlastně ten scoring trestá. Takže třeba na Zonky je tohle upravený tak, aby jsme se dívali na jiné údaje a vlastně ten fakt, že neznáme kreditní historii toho člověka, jsme byli schopni nějakým způsobem vyvážit. Stejně tak je to, když jsou ženský na mateřský. Ženská na mateřská je člověk, který mu málo kdo půjčí, protože se ale nikdo nedívá na to, co ta ženská dělala předtím. A žádná ženská není na mateřský, aniž by předtím měla nějakou historii, nebo většina ženských. Takže my se třeba díváme na to, co ty ženy dělaly předtím a posuzujeme podle toho, co dělali předtím, protože je rozdíl, jestli předtím vedla Hewlett Packard nebo byla dlouhodobě nezaměstnaná a má se to projevit v jejím úroku, ale vlastně v bance se to neprojeví, v bance většinou vezmou jenom ten fakt, že je na mateřský v tu chvíli a vůbec se nedívají na její minulost. Takže to jsou věci a myšlenky, s kterými na Zonky pracujeme. Pracujeme na tom, aby ty věci byly jednoduché, aby bylo všechno intuitivní, aby i když je vlastně to říci o půjčku relativně dlouhý proces, protože potřebujeme hodně údajů, tak aby UXově to bylo co nejsnažší, takže si s tím hrozně hrajeme, hrozně to iterujeme. Homepage, kterou dneska máme, jsme měnili asi 180krát. A to je, myslím, jako jedna z velkých rad, až budete dělat jakýkoliv svůj biznis. Nikdy si nemyslete, že jste to udělali dobře. A nikdy si nemyslete, že jste to mohli, že to můžete udělat líp. A nikdy moc na tom, co děláte, jako úplně nebazírujte a vždycky to podrobujte kritice a testování a buďte připraveni to měnit. Hlavně v první fázi, v prvním roce nebo prvních dvou je dobrý věci stavět tak, aby nebylo moc drahý, je prostě měnit. A aby nebylo moc drahý přiznat si, že jste udělali chybu.
A to, že jste udělali chybu, vlastně vůbec nic nevadí. Chyba by teprve byla si nepřiznat, že jste tu chybu udělali. Takže my jsme na Zonky spoustu věcí vymysleli a pak jsme je tisíckrát změnili. Mysleli jsme si, že lidi se budou chovat nějak a ty lidi se chovali úplně jinak. Tak místo toho, aby jsme trvali na tom, jak jsme to vymysleli, tak jsme to prostě změnili. Nastavili jsme pricing, nastavili jsme ho blbě, nastavili jsme ho znovu, nastavili jsme ho blbě, nastavili jsme pricing, nastavili jsme ho blbě, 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 až jednoho dne jsme ho nastavili správně. A o tom je vlastně začínání jakéhokoliv podnikání. Já často, když potkám jakoby mladí lidi, kteří začínají podnikat, tak mám často pocit, že vlastně největší problém je v tom, že oni nejsou schopni těchto pohybů. Já nemluvím o pohybech nějaký vizi, ale v těchto těch drobnostech. A vlastně to nic neznamená, nemá to jakoby schodit ničí sebevědomí, že jste na poprvé nedali homepage. Nikdo na poprvé nedal homepage. A podívejte se, jak je homepage složitá. Google ji radši nemění už 20 let, aby to náhodou nepokazil. To znamená, je potřeba se nebát, dělat chyby, přiznat si to a vůbec si z toho nic nedělat, protože vlastně podnikání je jenom o chybách a o tom, jak rychle dokážete opravit a že už je dál neděláte a že děláte čím dál menší chyby. Ale nikdy to není o tom, že byste chyby vůbec nedělali. Takový podnikání vlastně neexistuje. Tady je nějak popsáno, jak moc vás to zajímá. My máme v Creative Talku, protože my projektu jako Zonky děláme celou řadu, tak máme nějaký proces, kterým každý projekt prochází, protože se snažíme věci dělat rychle a levně. A tady je to nějak popsáno, že my vlastně na začátku my většinou dostáváme zadání od nějakého externího partnera, většinou od nějaké korporace, která by chtěla něco, neví co, chce něco inovovat, takže nám dá nějaké zadání a my máme nějaký proces na to, jak vlastně hledáme nápady, testujeme nápady, který vlastně podle nás stojí za to vyzkoušet. Pak uděláme něco, čemu říkáme minimum viable product, což je něco, co nestojí skoro žádný peníze, ale navenek pro zákazníka to vypadá dokonale. Ale zákazník neví, že zatím vlastně je úplně lidská továrna, manuální práce a Excel. A na tom si vlastně testujeme, jestli ten zákazník je vlastně o tu službu má zájem, jestli je ochoten za ní platit, kolik je ochoten za ní platit, kolik nás stojí marketing, jaký distribuční kanály fungují a jaký ne. A teprve, když víme všechny tyhle informace, tak teprve na základě všech těchto informací postavíme nějakou skutečnou firmu. To znamená, pak teprve investujeme do IT, pak teprve investujeme velký peníze v marketingu, pak teprve jako děláme, utrácíme velký peníze a pak většinou tu firmu pro toho našeho klienta nějakou dobu vedeme a v nějakou fázi, kdy ta firma je dostatečně velká, má dostatečně silnou vybudovanou kulturu, tak ji většinou vracíme zpátky do té struktury. Tím na vás asi nebudu zatěžovat, takže dlouhý, můžete se mě na to zeptat. Ale... Nemůže mi někdo klikat, kdo umí klikat rychle než já. Tohle třeba jenom jsem vám chtěla ukázat, abyste se dovedli představit. Chcete klikat? Chci se zeptat. Když jste mluvila o těch přešlapech nebo o těch variabilitě, aby to nebyl moc drahý, jaký byl největší přešlap a nejdražší? Největší a nejdražší. To třeba v jaký fázi byl, jestli to bylo úplně na počátku, nebo to bylo až... Tohle byl počátek, tohle se jmenovalo kreditní klub a byla to vlastně stránka, kterou jsme stvořili během jednoho jediného týdne, kdy jsme to vydávali už za hotový produkt a zkoušeli jsme si na tom, jestli lidi vůbec mají o tuhle službu zájem. Šli jsme i tak daleko, že jsme proto udělali marketingovou kampaň, koupili jsme PR články na iDnesu, na iHnedu, založili jsme facebookovou stránku a zatím vlastně nic nebylo, kromě téhle stránky a na tom jsme si sbírali, vlastně jestli vůbec lidi mají zájem o takovou službu, kolik jsou za ní ochotní platit. A v téhle době vlastně nic moc neriskujete, protože vytvořit něco takového stojí 30 000 korun se vším všude. A my, že to děláme relativně na běžícím páse, tak to dokážeme dobře srovnat. Takže jestli jsme udělali nějakou chybu, jakoby přešla, tak si myslím, že... A přemýšlím, jak to děláme pořád, každý den já nedělám nic jiného než hasit požáry, tak já přemýšlím, který stojí za zmínku. Myslím si,
dvě velké svoje přešlapy, které si myslím, že Zoulky ovlivnily, bylo to. První je to, že jsme udělali jsme MVP, to znamená ten minimum viable product, který byl navenek krásný a vevnitř byla továrna na lidi. A já jsem nějak naivně předpokládala, že pak, až tohle uděláme, ono se to osvědčí, tak pak jakoby, vlastně dneska nechápu, jak mi to napadlo, dostaneme jakoby oddychový čas a budeme moct tu firmu jakoby připravit na tu velkou věc. Akorát, že když se vám něco rozjede, tak vy najednou nemůžete zastavit a říct OK, tak teď si beru oddechový čas, teď si tady zavřem a dobudujem ty procesy a dobudujem ten systém. Takže v jednu chvíli jste ve situaci, že vám jede biznis, pořád vám roste a vy vlastně teprve stavíte patra toho baráku, do kterého vám jdou ty zákazníci. A myslím si, že s tou zkušeností, kterou jsem udělala na Zoulky, tak bych s tím budováním těch procesů a s budováním takové ty infrastruktury začala trochu dřív. A že by nám to ušetřilo hodně práce. A pak druhá věc je to, že jsme dlouho Zoulky budovali jako hrozně low-cost firmu, kde vlastně na začátku, než se ten projekt rozjel, tak nás bylo třeba 5 a 10 vývojářů. Byli jsme zvyklí všechno dělat hrozně levně, za malý peníze, najímat levný lidi, handrkovat se o každou korunu, dělat spoustu disciplín najednou. A ten biznis jel a rostl. A my jsme v jednu chvíli začali být brzda toho svého biznisu, že nás bylo málo, dělali jsme spoustu věcí, které už dávno neměli lidi jako já dělat. A my jsme si vlastně neuvědomovali, že je na čase jít a investovat do lidí. Takže jsme hrozně dlouho jeli ten biznis s malým počtem lidí, s blbě placenýma lidma, nevzali jsme dostatečně seniorní lidi. A já jsem se najednou jednoho dne probudila a došlo mi to, že už asi 3 měsíce tu firmu nebrzdí nic jiného, než že my nestíháme. A to bylo někdy loni v srpnu, tehdy nás bylo 25, dneska je nás 95. Takže já jsem pak šla a za dalších 6 měsíců jsem najala dalších 70 lidí, což taky není zdravý, protože když najmete takhle hodně lidí najednou, tak to sebou nese spoustu problémů. A myslím si, že tehdy jsem si měla uvědomit včas, že ta firma má na to, teď do ní začít pořádně investovat, teď začít nabírat jakoby seniorní lidi, kteří můžou někam posunout. A myslím, že jsem jakoby tu správnou dobu prošvihla asi o 3 měsíce. A to bych řekla, že byla moje největší chyba. Klidně se ptejte, protože mě to klikání nejde, ani mě to nebaví, takže... Tak já se rovnou zeptám. No. Podle čeho, říkal jste, že jakoby snažíte se ty procesy dělat jinak, podle čeho jako vybíráte ty správní lidi, jako 70 lidí najmou, ještě takhle specifickým oboru si myslím, že není úplně jednoduchý, tak jako, jaký byly ty hlavní fokusy, kam jste se koukal, podle čeho jste vybíral? Tak my máme takový docela specifický proces, jinak pořád platí pravidlo, že každý člověk, kterého najmeme, nakonec musím vidět já. Vlastně není možný ve firmě někoho najmout, ani že já bych ho znala, mluvila s ním a nějak si jako ho prověřila z pohledu toho, jestli je jako fit pro Zoulky. A pak se nám docela osvědčila taková metoda, která je relativně likvidační, my tomu říkáme bootcamp. To znamená, že kohokoliv bereme na jakoukoliv pozici, včetně absolutně seniorní, tak musí přijít. Je nám jedno, jestli si vezme dovolenou nebo o víkendu a pro tu firmu 2 dny nebo 3 dny pracovat. A ty 2 dny nebo 3 dny pracuje bez nároku na honorář nebo na peníze a na ty 3 dny dostane úkol, který je vlastně v zásadě nemožné za ty 3 dny splnit. A my čekáme, co bude. A jestli ten člověk to dá, jak se s tím vyrovná, anebo jestli se zhroutí. Minulý týden jsme tam měli relativně seniorního člověka na marketing, vydržel půl dne. Po půl dní řekl, že prostě na tohle nemá. A já jsem věděla jasně, tak tenhle člověk by tady nebyl šťastný, že tohle není pohoda, to je válka. Jako startup je prostě každodenní válka. A vy potřebujete proto nějaký určitý typ lidí, kteří jsou zvyklí v naprosto nedokonalých podmínkách dělat dokonalou práci a dělat ji super rychle. Takže vždycky ty lidi dostanou úkol, kde prostě se nedá splnit za ty 3 dny. A já čekám, jak se s tím vyrovná, jak se s tím popasují, jak daleko se dostanou, jaký extrémní způsoby řešení zvolí. A to hrozně lidi jakoby tříbí. Jednak ty lidi si dobře srovnají, jestli vůbec v takové firmě chtějí pracovat, jestli by je to vůbec bavilo a já během těch 3 dnů vidím, jestli by na to vůbec měli, jestli jsou šťastní, jestli by v tom byli šťastní. Takže když se na konci těch 3 dní sejdeme, tak většinou obě dvě strany víme. A už si nemusíme nic moc říkat a už neprocházíme žádným velkým jakoby pohovorem. Většinou ty lidi přijdou a buď jim svítí oči nadšením, že to bylo teda krutý a já vím, že to je dobrý, anebo přijdou a řeknou, že to bylo traumatizující.
a já vím, že jim bude líp někde v bance nebo někde u mobilního operátora, odkud k nám přišli. Chcete se na něco zeptat ještě, nebo mám pokračovat v prezentaci? Já jsem možná tam, když se vrátím trošku k tomu stavu jakoby Creative Doc versus PPF, potažmo Home Credit, tak jakým jakoby ten, jaký symbioze vy vlastně žijete, jestli je pro vás jakoby stěžejnější Creative Doc nebo stěžejnější ten investor, potažmo PPF, a to je první otázka. Druhá otázka ještě k tomu, za jak dlouho pro vás, nebo jestli už teď třeba teďka tušíte, bude ten bod, jakoby se vy předáváte zpátky zase k tomu, tomu Home Creditu. Vy jste to optimisticky nazval symbioza, někdy to symbioza není. Ale jak to je, já jsem původem z Creative Docu, takže jsem jakoby člověk Creative Docu, který dneska pracuje na Zonky. Ale abych mohla pracovat na Zonky a mohla jakoby dělat Zonky dobře, tak jsem se vlastně vypla a celý moje DNA je Zonky, protože musím stvořit tu kulturu té firmy, stvořím firmu, která musí mít svoje vlastní DNA a svoji kulturu. Takže já vlastně nějakou jako každodenní lojalitu ke Creative Docu dneska nemám, já mám každodenní lojalitu Zonky. A co se týče spolupráce s PPF, tak ta je zajímavá v tom, že PPF je velká firma, která je jakoby relativně velká, by se dalo říct, korporace. Ale ve srovnání se všema korporacemi, které jsem zažila předtím, tak je to firma, která je hrozně rychlá v rozhodování, protože je to firma, která na konci má úplně konkrétní majitele. A to všechno mění. A mění to i ten fakt, že ty majitele zrovna konkrétně v PPF jsou úplně ve velkým detailu. Takže vlastně o Zonky já se bavím samozřejmě se spoustou lidí a nakonec jednou měsíčně s nima. A tam se ty rozhodnutí dělají hrozně rychle. A to je něco, co vlastně startupu i mojí povaze vyhovuje. Já bych asi nemohla pracovat s nějakou firmou, kde furt chodíte na nějaký steering committees a jedna steering committee z vás A1 vás převede do B1, když projdete B1, tak vás dají do C1. Tady je to takový, ty chlapy jsou jako drsný, tvrdý, jsou to jako musím říct, jedny z nejchytřejších lidí, co jsem kdy potkala. A to jsem potkala hodně lidí. A jsou jako naprosto schopní se rozhodovat. Tak v tom je to dobrý. Jsou jako, člověk je pod velkým tlakem, a ten tlak je jako na výsledky. A to mi vyhovuje, a to vyhovuje startupu, a to vyhovuje Zonky. A co se týče toho správného bodu v případě Zonky, kdy to předat, tak to je něco, o čem zrovna v tuhle dobu jakoby hodně diskutujeme, protože původně jsme si mysleli, že ten bod je někde relativně daleko. Jakoby u projektu typu Zonky my většinou odhadujeme, že od startu je to zhruba za 5 let. Ale Zonky vyrostlo a roste daleko rychleji, než jsme původně předpokládali. Takže dneska si myslíme, že ten bod, kdy vlastně tomu prospěje, když si to ta firma vezme zpátky, dá do toho pořádně peníze, jakoby dá do toho svoje know-how a svoje lidi, tak si myslíme, že je dřív. A i kdy přesně je, tak o tom se teď moc bavíme. A je to u každého toho projektu úplně jiný. Máte projekty, kde se vám nepodaří dost brzo vytvořit tu kulturu a pak je nebezpečně předávat, protože vlastně ta korporace je vymaže. Takže já vlastně od začátku hrozně dbám na to, aby Zonky měla úplně takovou jako svébytnou válečnickou kulturu, aby to ta korporace nikdy nemohla, aby bylo těžší to vymazat. Takže já od začátku vlastně počítám s tím, že ten okamžik, kdy PP řekne, a už se nám to líbí, už je to dost velký, už si to chceme, a my může přijít kdykoliv, a že kdykoliv ta firma na to může být, musí být připravena. Mohl bych doplnit otázku. To znamená, když říkáte, že se bavíte přímo s vedením PPF, takže jako do toho mluví třeba jako přímo kamera? Tak s tím se přímo nebavím, ale jak jsem slyšela, tak je to spíš jako štěstí, protože ten je fakt jako, ten je ostrej, takže to já ráda přenechám ostatním. Já si bavím vlastně s Jiřím, jakoby ten můj člověk, přes dva lidi, Jiří Šmejstr je vlastně spolumajitel Home Creditu, což je člověk, který vlastně vede celý jakoby Home Credit, je to člověk, který je vlastně překvapivým detailem i z Zonky, což já nechápu, protože prostě v Číně denně udělají tolik půjček, jako Zonky udělá pravděpodobně za příštích 10 let. Přesto jako ví Zonky o každém detailu, takže ten člověk, s kterým já se, když už se bavím, tak je Jiří Šmejc, Petr Kellner ne. Ten myslím ale do denního biznisu ani nezasahuje, nebo určitě ne do téhle části. Takže se dá zeptat, když Zonky má ty scoringy, tak Home Credit tě využívá taky, nebo nějak novou se tam předává, nebo vůbec ještě
původně jsme si mysleli, že by to tak šlo, že vlastně Home Credit 20 let půjčuje peníze lidem a má nějaký svůj vybudovaný kreditní score, ale ta cílová skupina, kterou má Home Credit a ta cel, kterou má Zonky, je tak odlišná, že se to vlastně nedá propojit. To znamená, my máme nějaký know-how samozřejmě od nich, tohle je vlastně Zonky a při tvoření Zonky jsem měla relativní svobodu. Jedinou věc, kterou si vlastně ten investor hodně hlídá, je ten risk, že to je vlastně to nejnebezpečnější, tam můžete hrozně rychle ujet a tam je vlastně to jejich nejsilnější know-how. Ale Zonky má postaveno svoje scoringové modely, které jsou, jako jsou jiný, než má třeba Home Credit a jsou i trochu jiný, než má Airbank. Předpokládám, že do detailu se o tom asi nedá mluvit. Nějaký větší detail, co hodnotíte v Zonky třeba na rozdíl od banky. Já vím, že už jste to částečně naznačila. Tak my třeba díváme se, třeba jako v čem je rozdíl, je to, že ve bance a bankovním scoringu obecně velkou roli hraje tzv. Úvěrový registr. To znamená vlastně nějaký vaše score, který se tvoří tím, jak jste splácel svoje předchozí dluhy nebo závazky. A to score, z kterého vychází většina bank, je počítáno nějakým registrem. A nikdo moc neví, jak ho ten registr počítá. A často se děje to, že, což si lidi neuvědomují, ale třeba si lidi špatně nastaví trvalý příkaz na hypotéce, platí hypotéku o jeden den později. A to zásadním způsobem promlouvá do toho jejich score. Nebo nesplatíte včas kontokorent na kartě a ten kontokorent je třeba 5 000 korun. Ale vlastně to hraje významnou roli v tom vašem úvěrovém score. A tak třeba tam jsme my jiní, že my se koukáme i na tyhle detaily, to znamená, když prostě platíte hypotéku o den později, tak u nás, v našem score, vám to nehraje takovou roli, jako by vám to hrálo v nějakým bankovním. Tak to je třeba jeden rozdíl. Druhý rozdíl je určitě, jak se díváme na lidi třeba OSVČ, protože tam zase banky se dívají relativně přísně, relativně chtějí daňový přiznání za minulý rok. Já si myslím, že často u OSVČ nemůže vám daňový přiznání za minulý rok nic neřekne, protože ta doba se tak mění. Ten člověk může dělat něco úplně jiného, může být zaměstnaný, když to řeknu, někde na švart systém. A daňový přiznání o tom vůbec nic neodpovídá. Takže třeba v tom se hodně lišíme. Lišíme se v přístupu k lidem bez úvěrové historie, lišíme se v přístupu k lidem rizikovým, který třeba na rok vypadnou z pracovního procesu. A my jako koukáme na to, no dobře, tak teď je rok vypad, protože asi potřeboval, ale koukáme na to, co dělal předtím a jaký to bylo předtím, což vlastně banka podle mě většinou není schopná. Takže těch věcí, v kterých se lišíme, je hodně a jsou to jako niance, ale jsou vlastně pro sestavení toho konzového obrázku relativně klíčové. Takže si to chápu, vy tam máte taky nějaký vyložení lidi, co si tím prochází a porodí každého one by one, není to nějaký sofistikovaný algoritmus? Máme normálně jakoby automatický scoring, a kterým prochází všichni. A pak máme část lidí, který ten automatický scoring si myslíme, že stačí pro ně, a pak máme část lidí, na který se díváme ještě manuálně. Jsou to nějaký lidi, kteří nějakým způsobem jakoby vypadávají z tabulek a škatulek. Takže samozřejmě není udržitelný manuálně procházet každýho, když chcete, aby ta firma rostla, tak bychom museli mít za chvíli asi 150 jako underwriterů. Takže náš cíl je samozřejmě co nejvíc věcí dostat do toho automatického scoringu. A tam je to jenom vlastně otázka toho, kolik zdrojů dat jste schopen do toho automatického scoringu zapojit. Že klasický automatický scoring může mít třeba 5 vstupů, úvěrový registr, podíváte se do katastru, já nevím, kam se podíváte, ale nic vám nebrání mít těch vstupů třeba 300 a pouštět je jenom na nějaký konkrétní lidi přeháním a jenom o tom, kolik vlastně vy těch externích zdrojů do toho scoringu zapojíte. A to je vlastně nakonec cíl každých inovací v kreditním scoringu, najít takovou kombinaci dat, aby vám to stačilo k relativně detailnímu pohledu na konkrétní lidi. Tak mě ještě spíš otázku, jakoby možná pak z pohledu toho investora, jakoby u té návratnosti peněz, že mám zrovna i kamaráda, co dělá v tom kreditu, a on říká, že není ani problém těch lidí, co platí, ale pak jak se pracuje s těma lidma, co přestanou platit, což asi investora pak jako zajímá. Vy to sice půjčíte tomu, kdo chce půjčit, vy to na to dá ty peníze, ale
pak tomu dodal, z toho zajímá, jestli jsem to vůbec vrátil. Jo, tak tam je to tak, že my samozřejmě kromě toho, že půjčujeme, tak součástí toho, co Zenky dělá, je, že i ty peníze vymáhá, pokud je někdo nechce splatit. To znamená, že součástí mýho týmu je tým vymahačů, který teda vypadají trochu jinak, než jak vypadají většinou vymahači ve filmech. Ale je to tak, že my, když člověk neplatí, tak se vlastně snažíme ho buď nějakým způsobem rozplatit, pokud to jde, a často to jde. A často se ukazuje, že na některý lidi neplatí takový ten přísný tlak, okamžitě jim dávat pokuty, protože oni se pod těma pokutama zhroutí a začnou ty problémy vlastně neřešit. Takže často pomáhá třeba někomu počkat. Někde zase nemůžete počkat, musíte být relativně jakoby tvrdý, ale to je součást toho našeho procesu. Ten konečný výnos pro investora, to, jak my ho k tomu investorovi jakoby předvídáme, je, že my mu neříkáme, tvůj výnos bude takovej a počítáme, že 100% lidí splatí, ale my máme lidi rozdělení do různých ratingů a v každém ratingu očekáváme takzvaný riskový náklad, to znamená, v každém ratingu očekáváme, že kus lidí s tímhle úrokem bude mít problém se splácením a je potřeba s tím počítat a z toho se až jakoby vypočítává ten očekávaný investorský výnos. Takže vlastně, když chcete posoudit jako investor kvalitu práce Zonky, tak se správně musíte podívat na ten očekávaný riskový náklad napříč těma jednotlivýma úrokovýma sazbama a jestli tam jsme se strefili. Protože jestli tam se strefujeme, tak znamená, že ten scoring děláme dobře a že ty lidi správně zařazujeme do těch škatulek. Takže vy jako investor musíte počítat s tím, že vám pár lidí nezaplatí, ale naše práce je, aby vám jich nezaplatilo jenom tolik, kolik jsme předpověděli, že to bude, jestli to je srozumitelné. Funguje to teda tak, že já půjčím vám a vy půjčíte jim? Nebo jako já vám dám peníze na to, abyste jim půjčili? Funguje to tak, že vy jste, jak vy se stanete investorem na Zonky, tam si nabijete nějakou peněženku. Já jako to mám, ale nejme o to jako vnitřní princip, jakože já takhle, když já například 7 let, nebo většina půjček, co tam je, tak je na 84 měsíců, což je nějakých 7 let, což pro takový startup celkem dlouhá doba. Otázka pro mě zní, co se stane, když jako já půjčím někomu na 7 let a 3 roky se Home Credit rozhodne, že to prostě utne a nebude do toho rád peníze. Co se stane s tou půjčkou? Co se stane s tou vaší půjčkou, tak ta půjčka, jednak ta pohledávka tam zůstane, že jo, za tím dlužníkem a vy máte nárok podle smlouvy na takzvanou vypořádací částku, což je nějaká částka, která se počítá normálním oceňováním ty pohledávky v rámci nějakého jakoby ceny peněz v té době. Takže byste o peníze nepřišel, akorát by se vlastně vzali všechny vaše pohledávky nebo všechny vaše investice, ocenila se jejich aktuální hodnota a na takovou částku máte podle smlouvy nárok. To znamená, jestli dobře chápu, ten smluvní vztah funguje tak, že my máme pohledávku vůči Zonky a Zonky má dál. Jo, je to tak, my jsme chtěli, to je z několika důvodů, které jsou relativně praktický. Jednak jsme chtěli, aby neexistoval přímý vztah mezi investorama a člověkem, který si půjčuje, protože nám by přišlo nebezpečné, kdybyste si půjčil a 200 investorů znalo vaše jméno a vaši adresu, protože by mělo ve smlouvě. Takže tomu jsme chtěli zabránit, aby tam byla anonymita pro ty lidi a pocit bezpečí, který si půjčují. To je první věc. Druhá věc je, že díky tomu můžeme podle zákona o spotřebitelském úvěru, což je zase nějaký komfort pro toho zákazníka, že se musíme držet nějakých pravidel a jsme nějakým způsobem hlídaný a regulovaný. Což když vstupujete jako startup na půjčkový trh, tak je to i o vaší reputaci a to pro ní důležitý. A třetí věc je, že tenhle ten právní způsob uspořádání nám umožňuje relativně velkou flexibilitu v tom, jak vymáháme. Že já když chci vymoct půjčku, tak se nemusím 300 investorů ptát na to, jak by vymáhali, ale můžu postupovat rychle a ve vymáhání je nejdůležitější rychlost. Takže to jsou takový tři jakoby praktický důvody pro to, proč je to takhle udělané. Musím se zeptat, ty pohledávky, co jsou nevymahatelné, tak je třeba prodáváte dál nebo nějaké sami řešíte? My jsme ještě zatím takovou pohledávku neměli, to znamená, teď máme první pohledávky nebo první půjčky, které skončily v insolvenci. Ten člověk vyhlásil bankrot, ale vlastně myslím, že ani v jednom případě ještě nemáme ani rozhodnutí insolvenčního soudu o tom, kolik ten člověk nakonec musí splatit. Takže jsme se vlastně ještě nikdy nedostali dál. Zatím jakoby představa, že bychom to nějak prodávali inkasním agenturám nebo něco takového, tak si myslím, že v tuhle fázi ne, protože tam si vlastně se vám ztrácí ten vztah s tím zákazníkem, pořád je to váš zákazník, i když vám teda zrovna neplatí, je to složitý vztah se zákazníkem.
ale pro tu značku je důležitý, myslím, jakoby držet si tu reputaci a inkasní agenturu, která pak nějak zachází s tou vaší pohledávkou, si nemůžete hlídat. Takže zatím vždycky, když jsme o tom přemýšleli, tak jsme vlastně zatím řekli, že ne. Co třeba daně pro investory? Daně? Jestli to musí danit, musí. A je to 15% nějaký výnos? Tam je to daněný jako, my si myslíme, a je tam spoustu výkladů, ale ten výklad, který jakoby prosazujeme na Zonky, ale protože je to vlastně nová služba a neexistuje tam žádný precedenční rozhodnutí finančního úřadu, tak my říkáme, že se to daní podle paragrafu 10, myslím, jako ostatní příjem. To znamená, že tam je relativně velká možnost pro vás nějakého osvobozeného příjmu, myslím, že do 20 tisíc, teď bych kecala, nevím, jak to přesně je, to nemusíte danit a je to osvobozený od daně, jak se to platí, jinak je tam standardní daň příjmu. Když jste mi poslali, že bych měl danit 123 korun, tak to asi danit nemusím. To bych řekla, že nemusíte, ale musím vám k tomu říct disclaimer, že jsem poučená právník, Zonky není daňový poradce, v případě takových otázek se obracíte na svého poradníka. Já bych jenom ještě k tomu možná řekl, já jsem to taky probíral jakoby se svým daňařem a tam jsme se dostali k tomu, že vlastně u vás je relativně výhodné to, že já nejsem ten půjčující, protože jinak já bych ty výdělky musel danit každý rok. Je tam vlastně díky tomu, že to jdete přes tu desítku, tak to máte, že to daníte až na konci, kdy to je celé spacené. Jinak vlastně by ten investor musel každý rok ze všech těch malých, co dostal, to zdanit a teďka díky tomu to jenom zdaňuje jenom jednou na konci. Jo, je to v tomhle je to taky výhodnější, ten právní koncept, máte pravdu. Já mám otázku od nějakého dalšího rozvoje, takže takovou nějakou možnost jak geografického jako rozvoje, případně jak chcete využít nějaké nové direktivy, odkud příkladu PSD dvojku ve vašem startupu. Tak, co se týče nějakého geografického rozvoje, tak ten myslím, jakoby, jestli zvažujeme, tak jenom hodně pozdě v noci a jenom o víkendech, jinak během týdne na to nemáme moc čas, protože jsme se rozhodli, ona jakoby prosadit se na trhu s půjčkama v Česku je relativně složitý, ten trh je složitý, je tam velká konkurence, potřebujete k tomu relativně hodně peněz, jako průměrná banka utrácí jako kolem 500 miliard marketing ročně a to přetlačit je těžký, takže jako my všechnu sílu naší dneska soustředujeme na český trh. Co se týče třeba PSD dvojky, tak to na to koukáme na Zonky, protože to je příležitost pro Zonky nějak ty služby svoje rozšířit, je to jako příležitost pro všechny možný další fintechové startupy. A koukáme dneska na to spíš z pohledu, jako zatím ta strategie na Zonky je držet to jednoduchý, jako nepřehnat to s počtem produktů, mít jeden produkt a dělat ho dobře, protože já jsem viděla už spoustu firm, který vlastně říkají, co by všechno mohli dělat, my jsme si taky mysleli, tak a teď budeme dělat hypotéky, a budeme dělat factoring, a budeme dělat SMIčka, a budeme dělat peer-to-peer pojištění a tak. A vlastně nakonec jsme se rozhodli, že budeme prostě dělat dobře tu jednu věc, budeme prostě dobře půjčovat peníze, budeme půjčovat dobře s nízkým rizikem a PSD dvojku budeme využívat v tuhle fázi, zatím jak to máme namyšlený, jenom k tomu, aby jsme zjednodušili lidem způsob, jak třeba dodají bankovní výpisy, protože podle zákona o praní špinavých peněz a i podle nového spotřebitelského zákona my potřebujeme od lidí bankovní výpisy, aby jsme potvrdili, že mají příjem, že jim můžeme půjčit. Dneska vlastně oni musí často ty výpisy nahrávat z nějakých PDF, prostě složitě to skenovat. PSD dvojka nám pomůže v tom relativně rychle si ty bankovní výpisy z té banky stáhnout na jeden klik. Takže to je jeden ze způsobů úplně nejzákladnější, který na Zonky bude. No a myslíte, že vlastně jako český trh může uživit de facto, a protože ta marže přece není úplně veliká, jako by 2% není zase tak moc a ten český trh taky není. U nás to 3 jenom. Tak 3%. A tak ten český trh není jakoby nafukovací, a jestli třeba já teďka nevím, jestli jako v zahraničí globálně se tady fungují takovýhle, se přiznám, že úplně nevím, tak jestli jako přece jenom koukáte i jako home credit stejně prostě takhle velice nebo ne? Jo, tak já myslím, že v přirozenosti home creditu, když se podíváte na co dělá, jak rychle expandují v Číně a v Indii, tak přirozenosti home creditu je expandovat. Ta skupina to má jako v krvi a umí to ze všech českých firm nejlíp. Takže bych se divila, kdyby o tom nepřemýšleli, jak tu zkušenost Česka nějakým způsobem vzít a přetavit ji někam do zahraničí. Ale jako nejsou to plány, kterých bych já byla v tuhle chvíli účastná. A co se týče toho, jestli můžete žít na českém trhu, jako můžete.
protože počet lidí, kteří si v Česku půjčuje, je závratný. To znamená, že i na tom českém trhu se dá, když to děláte dobře a i když si berete relativně málo, tak se dá dlouhodobě vydělat hodně peněz. Jako neříkám, že Zonky je biznis, že to je mašina na peníze, že do toho dáte malou investici a druhý rok vám to bude vydělávat, stejně jako většina fintechových firem. Je to běh na dlouhou trať, musíte do toho dát relativně hodně peněz, musíte počítat s tím, že to dlouho nebude v zisku, nebo dlouho, co je dlouho, jako u Zonky to budou třeba 3 nebo 4 roky. Ale pak i Zonky, i s tou malou marží dokáže jakoby přinášet jako zajímavou návratnost. Ještě tam jsou zahraničí nějaký konkurence? V zahraničí to funguje a relativně se to rozrůstá a prochází si to různýma fázema. Třeba v Číně v jednu chvíli bylo asi 3000 peer-to-peer platform, pak se ukázalo, že většina z toho jsou podvodníci, takže to stát úplně zakázal, teď to nově jakoby pouští. Nejlíp, asi nejsofistikovanější, nejzajímavější trh s alternativním financováním a peer-to-peerem v Británii, kde taky je jediná země v Evropě, která má nějakou svoji promyšlenou regulaci přátelskou toho biznisu. Jsou velký peer-to-peer platformy v Americe, které vznikly v době finanční krize, když bylo těžké pro lidi dostat se k likviditě. Takže a jsou platformy vlastně všude v okolí. Takže všude to roste, ale pořád jsou to jako nevýznamný podíl na trhu dneska. Já nevím, jestli to má třeba 2-3% na celkovém trhu s hotovostníma úvěrama ve většině zemí. Jako je to pořád malý. Největší světová peer-to-peer platforma je Lending Club, která udělala minulý rok IPO, který ji ocenila asi na 5 miliard dolarů, nevím kolik, a ta je dneska největší. Ale existují v Americe, existují třeba super zajímavé peer-to-peer platformy, které už jsou fokusované a hrozně se jim třeba daří takzvaným platformám, které refinancují studentské úvěry v Americe. To je jedna, která je extrémně zajímavá v konceptu, v myšlení, jmenuje se Common Bond. Ty se vlastně jenom zaměřují na refinancování studentských půjček a jsou třeba z mýho pohledu extrémně úspěšní. Dobrý večer, já se zeptám, jestli můžete říct nějaké číslo, kolik procent úvěru je na toxických a jestli to sleduje s tím vaším pohledem? Toxických. Dneska je to tak, uvádě tohle číslo má smysl, když se podáte na úvěry, které jsou jakoby delší než 90 dní, protože u úvěru do 90 dní těžko hodnotíte, jestli je to zapomenutá jedna splátka, nebo je to nějaký dlouhodobý problém. To znamená, u úvěru starších 90 dní, tak ten počet úvěrů, kde máme problém se splácením, je 1%. To znamená, většina bank má, my to nezveřejňujeme, ale většina bank má 5-6%. My jsme uvažovali někde v řádu těch bank, takže teď jsme pod našima očekáváníma. Ale jak říkám, ta platforma je hrozně na začátku, je úplně nová a navíc jako dneska existují mimořádně dobrý ekonomický časy, je strašně nízká nezaměstnanost, takže myslím si, ty čísla dnešní nejsou realistický a realistický jsou ty čísla, co očekáváme, což je prostě někde kolem těch 5%. Jestli můžu mít dotaz ohledně aplikace, vy připravujete aplikaci do telefonu a jak to vypadá zhruba se spuštěním datově, jestli bude letos? Nevím, jestli to bude letos, protože vlastně díky tomu Open API nás, co se týče těch investičních aplikací, už některý naši klienti předbíhají, takže třeba tenhle týden, já myslím, že ještě není veřejná, ale už je hotová aplikace na iOS, na investování, na Zonky, takže vlastně pro nás je zbytečný dělat a vlastně to i preferuju, když nějaké ty aplikace udělají lidi za nás. A pro nás dneska třeba priorita, co se týče z pohledu investorů, ještě před aplikací je uvedení nějakého základního sekundárního trhu, aby bylo možné se těch investicí zbavovat i dřív než za 7 let. Takže to já dneska jakoby tomu dávám větší prioritu než aplikaci. Já to jsem se chtěl zeptat, jak jako časově to vidíte? S tím sekundárním trhem? Já už se bojím, protože už jsem jednou slibovala datum, takže od týdne se bojím datum slibovat. Takže už datum žádný neslibuju a jenom vám můžu říct, že vás to asi mile překvapí. A mohli by si nějak rozvést ten sekundární trh? Máme si představit, že si investor vytvoří nějaký balíček, půjček, který... Ta idea je taková, že buď budete moct prodávat
zatím to chceme dělat tak, a je to jako jenom idea, furt o tom mluvíme, furt se o tom hádáme. V první fázi bude možný jenom se jakoby zbavovat půjček, který mají v pořádku splatnost. To znamená, nechceme, aby se obchodovalo s půjčkami po splatnosti. To je složitý, právně, daňově, eticky, všechno možný. Takže bude možný jakoby odprodávat jenom půjčky, které mají v pořádku splatnost a jsou už po první splátce. To znamená, aby se tam nedocházelo ke spekulacím, že rychle koupíte půjčku jako s vysokým ratingem, kterou se vydáte. A budete moct buď prodávat individuální participace na půjčkách, anebo celý portfolio, nebo kus portfolia. Uvažovali, protože se na nás všichni obrací, že to je díra na trhu, že prostě spoustu firm se nedokáže pořád dostat jakoby dobrým úrokovým sazbám, ale to je vlastně úplně jiný projekt, protože ten scoring je úplně jiný. Nedá se automatizovat, není tak jednoznačný, prostě potřebujete na to najmout úplně jiný tým. A my vlastně dneska, my jsme si na to ani netroufli, protože máme jakoby dost práce s tím udělat dobře zónky pro fyzické osoby, takže to SME, i když to vidím, jak se to, jako já to sleduju, přijde mi to zajímavý, tak si ani nemyslím, že je na to dobrá ekonomická doba, protože banky dneska jsou s úrokama pro SMEčka taky relativně nízko, takže tam nevidím ten úplně prostor a na to vlastně je to dost náročné to vybudovat. Takže si myslím, že pro peer-to-peer v SME bude čas třeba po nějaké další finanční krizi, kde ty banky zase půjdou s úrokama nahoru, zase ty pravidla zpřísní. Pak mám pocit, že se má smysl do toho jakoby jít, investovat a postavit to. Protože postavit to podle mě je docela velká zábava, ale ne teď. Kolik vám tak chodí denně žádost o půjčky? Denně nám jich chodí kolem tak 300-400 dneska. A proč s ní schválíte? No. Nebo projde tím do toho, aby se někdo investovat? Ty čísla se mění každý týden na to, ale jakoby v průměru to někdy kolem, jako my jsme relativně přísní. Teď se na to zrovna koukáme, jakože jsme tak přísní, protože u nás projde zhruba 25%. A většina lidí, kteří u nás neprochází, tak bohužel neprochází právě na to, že už mají vysoké zadlužení jinde, anebo mají hodně nízký příjem vzhledem k těm úvěrům, který už mají. A nebo mají velký problém s mikropůjčkama, což je vlastně taková strašně ožehavý téma. Tak to jsou tři takové hlavní důvody, proč u nás lidi neprochází. A exekuce, insolvence, to se hrozně rozšířilo, takže hodně lidí v insolvenci si vlastně chce půjčit. A v insolvenci je to vlastně byste ani půjčovat neměla, takže my třeba v insolvenci lidem nepůjčujeme, půjčujeme lidem až třeba o tom, co insolvenci skončili. A máte vy osobně podíl zonky? Jakoby majetkovej. Nemám tam přímo podíl zonky, mám tam nějakou jakoby jinak zajištěnou účast, ale ne majetkovým podílem. Ale jsem tam, ten můj podíl se dá říct, že je formou nějakého success fee, který bude vyplaceno při tom, když Creative Dog bude dělat nějaký exit ze zonky. Takže už je teda peníze? Já? No. Půjčuju, ale máme nějaké interní pravidla, takže půjčuju málo. Takže asi mám teď, protože kvůli internímu fraudu nemůžou lidi ze zonky být investoři na zonky. A zároveň asi myslím, že je důležitý, aby byli, aby si to zažívali, aby znali tu službu, aby je to taky štvalo. Ale já myslím si, že teď máme ten limit nastavený někde na 5 000 korun, takže já mám asi 5 000 korun na zonky. Je nějaká minimální částka, kterou člověk může půjčit? 200 korun. Je to udělané tak, protože my jsme cílili na úplně jiný lidi, než normálně investují, protože jsme chtěli, aby to byly pro lidi tak nějaký první způsob, jak se vůbec začít přemýšlet o penězích jinak, že vlastně nemusí jenom ležet na spořícím účtu, for dneska je to nedává vůbec žádný smysl, takže jsme tu dolní hranici dali hodně nízko, takže můžete začít vlastně od 200 korun. A 200 korun je taky minimální vklad do jedné půjčky, maximální vklad do jedné půjčky je 5 000 korun. A nejvyšší možná výška úvěru? 500 tisíc dneska. Pořád přemýšlíme o tom, že bychom to zvýšili, ale dokud nebude sekundární trh, tak nechceme prodlužovat dobu splatnosti, těch 7 let nám přijde tak jako maximum, takže teď ani nechystáme, že bychom to nějak zvyšovali.
nejvyšší možná míra úroku, kterou jsi... Nejvyšší možná míra úroku je 19,9%, což je ale úrok, který už dáváme lidem, který většinou k nám přijdou lidi, kteří nějakým způsobem refinancujeme z lichvářských úvěrů. To znamená, mají třeba úrok někdy kolem 110%. Takže našich 19,9% je docela pro ně jakoby dobrý. Protože ono se to nezdá, ale na trhu funguje spoustu firem, které jsou schopny ještě dneska půjčovat za úroky kolem 70-100%. A i pro kreditku, i kreditky zavedených společností někdy mývají úroky kolem 35%, nebudu je jmenovat. Takže i když si u nás jakoby refinancujete kreditku s 200 tisícem a za 35% úrok, tak i 19,9 je hodně znát. Předmíráte klienty home kreditu, protože tenhle tým je jako celkem jako jasný, že má spoustu špatných klientů, nebo jako dává vysoké úroky nebo vlastně v minulosti a vím, že jako hodně lidí, kteří jako jdou do insolvence, tak jdou kvůli home kreditu, takže... Home kredit bohužel, jako není to pro nás tak zase takový jako lukrativní rejdiště, protože home kredit hodně šel s úrokovýma sazbama dolů. A i se jakoby nepotkáváme to s tou cílovou skupinou, my jsme služba, která je celá online, což už vyžaduje taky nějaký, jakoby, nějaký přístup, nějaký jako internetový dovednosti, takže nás klienti home kreditu relativně míjí. Jako když se podívám do skupiny, tak mnohem častěji asi k nám přichází klienti Airbank, což jsou prostě lidi, kteří jsou jakoby early adoptři, mají rádi nové věci, než vlastně klienti home kreditu, takže tam jako občas my to nějak moc neřešíme, v rámci té skupiny se tohle nějak jakoby neprožívá, nehlídá, nejsou na to žádný zákazy a tak. A samozřejmě na to koukáme na to, kdo jsou nejčastěji refinancující lidi, ale nejčastěji refinancující lidi máme na zónky z Monety. Jak dlouho u vás chvíli trvá, než se vlastně člověk stane investorem? Já vím, že máte nějakou jako frontu těch investorů, než vlastně máte to právo poskytovat peníze. Máme frontu, protože se snažíme vyvážet, aby nebylo investorů v té platformě přebytek, protože když by tam byl převis a byl by tam menší počet půjček, hodně menší, tak nás to vlastně nevědomky nutí k tomu, aby jsme rozvolnili riskové pravidla víc, než bychom chtěli. Protože budete mít na jedné straně pořád ty investory, kteří říkají, chceme investovat, a na druhé straně ty lidi, kteří vlastně dneska odmítáte. A kdyby se tohle moc jakoby bylo v nerovnováze, tak vás to nutí, byť si to třeba neuvědomujete, kouknout, jestli někde v tom risku nemůžete přimhouřit oko, tak proto se to snažíme nějakým způsobem balancovat. Takže máme waiting list, kde lidi čekají a dneska čekají, já nevím, v průměru 2 měsíce, 2,5 měsíce. Dneska to jde relativně rychle, teď jsme pouštili minulý týden 2000 investorů, předtím taky, takže to, teď to jde relativně rychle. Takže vy pouštíte nějaký větší jako skupina? No, vždycky, když víme, že prostě vidíme jakoby z nějakého jakoby trafiku, že budeme mít větší počet půjček, že dokážeme obsloužit větší počet investorů, tak pustíme jakoby další vlnu. A nebo když těm starým dojdou peníze. No, máte obavy z nějaké regulace, která by mohla přijít? Diskutujete o tom třeba s Českou národní bankou? Tak kdo by neměl obavy z regulace, z toho má obavy asi každý. A my zatím tady vznikla Česká fintechová asociace, která nějakým způsobem se vlastně bude snažit za fintechové firmy hlídat regulaci, aby když přijde, tak aby byla rozumná. Jednak i dneska jsem zrovna ráno byla na nějaké konferenci, kde mluvil Radek Špicar, šéf Svazu českého průmyslu, o tom, že i Český svaz průmyslu chce podporovat sdílenou ekonomiku, takže bude hlídat, aby regulace, která přijde, tak tu sdílenou ekonomiku jakoby nepoložila. Jednak existuje nějaká pracovní skupina na ministerstvu financí, která se tím zabývá, a jednak sledujeme samozřejmě diskuze v Bruselu, takže to všechno sledujeme a zatím to vypadá, že pokud přijde nějaká regulace, tak je vlastně bude relativně pořád být Brexit, ne Brexit, inspirovaná tím, jak to mají vyřešený v Británii, a tam je to vyřešený dobře, že to chrání zákazníka, ale zároveň to nebrání růstu jakoby těch alternativních způsobů financování. A samozřejmě všechno se může změnit jako v regulaci a zatím to vypadá jako, že vítěz zdravý rozum. Já poprosím poslední dotaz. Jsem chtěl zeptat, když jste mluvila o exitu, máte to stanoveno už od začátku, při jakých podmínkách, nebo to postupně upravujete a případně
jak ten exit, co třeba exit bude znamenat pro vás, nebo jestli zůstane. Jo, to nevím, co exit bude znamenat pro vás, kolik jaký exit to bude přesně. Nebo třeba pro ty lidi, jakoby, co pracují z nás, jako jestli zůstanou, kdo je z kreativ, kdo se zase vrátí, nebo jak to plánuje. Takhle, jako tohle je celý hrozně jako složitá a náročná operace udělat dobře. Takže se to musí dělat hrozně jako citlivě a musí to být, jako musíte na tím strávit relativně hodně času, jak to udělat tak. Ale my jsme to od začátku budovali s tím, že lidi, kteří jsou zonky, jsou lidi zonky a nejsou to lidi kreativ doku. Takže to nebude tak, že předáme firmu do PPF a druhý den už tam nikdo nebude sedět, protože se všichni vrátí na svoje místa do kreativ doku. Takže všichni klíčoví lidi, kteří jsou zonky, zůstanou zonky, jediný člověk, po kterým. A takhle jsme se bavili i dopředu a máme to na všech projektech. Jediný člověk, který v tom projektu může a nemusí zůstat, je CEO té firmy. A tam se vždycky bavíme s tím partnerem. Protože lidi mýho typu, zaprvé, proč pracují pro Creative Dog, je taky proto, že nechtějí pracovat pro velkou korporaci. Takže to nejde dohromady. Za druhý, taky nejsou často v práci s velkou korporací dobrý, můj příklad. Já nejsem prostě korporátní člověk. A za třetí, jsou dobrý lidi pro různý fáze, já jsem třeba dobrá pro jako rozjíždění a tohle, ale myslím si, že rozhodně nejsem dobrá pro takové to jakoby udržování, budování procesu a tak. To není nic, co by mě jako těšilo a myslím si, že v takovou fázi, takhle to mám já osobně, v takovou fázi, protože mi na tom projektu záleží, dala jsem do toho strašně času, tak pro mě bude vlastně lepší dát to někomu, kdo je zase v tomhle dobrý a já zase půjdu a budu vymýšlet a rozjíždět něco jiného, protože mi to delí. Že jste si s PPF stanovili nějakou třeba hranici počet klientů nebo uživatelů, nebo například tak to bude ziskový, že to přejde. Jo, máme to u každého klienta nastavený jinak. Vždycky tohle, kdybyste tohle někdy dělali, tak je dobře si to na začátku úplně co nejvíc, to je naše poučení z různých projektů, co nejvíc detailně vyspecifikovat. A kdykoliv se nějak mění to jakoby kontext, tak je dobrý to nějakým způsobem přejednat. Protože vy se na začátku rozhodujete na základě nějakého kontextu a pak se najednou do té společnosti třeba nalije daleko víc peněz, všechno se změní, tak v takovou chvíli je důležitý prostě jít a podívat se na to znovu a dodatkovat tu smlouvu a takhle s tím pracovat, že to nikdy by to nemělo, když něco takového budete dělat, tak není dobrý to mít na začátku zafixovaný, pak na to 7 let nehrábnu a pak na konci se divit, že se vlastně ty KPI z toho vůbec nedají splnit, že se mezi tím jako spoustu faktorů změnilo, takže je dobrý, aby to byl jako živoucí materiál a furt se o tom jakoby bavit a to. Tak já poprosím o potlesk pro našeho hosta.